முடிஞ்சிருச்சு முடிஞ்சிருச்சு. Thank you.
とちゃんとしたっていう。はい、お疲れ。Thank you.
Kind of stuff. I'll be sure, Timothy! Ale asi ani nevadí, že to není.
na domácí zápasy nechybí. Řekni, že jsi ten novej hráč. No, ale to dobrý. Pohodíš, jo. Ty jo. Vše prý. Jsi dobrý, ale nemáme zájem. Tak řeknu něco takovýho, že? Tak co ne, to nepůjde. Je to fantomy, co máš ty na černý. A podobně. No, Mercurial. Má takový ty růžové bílý. Ty ty starý hodně. Jsou dobrý, ale bych chtěl. A bych chtěl... Tam hodně. Jaký? Co mám to patpátíka? Teď já mám za auto bolí, ty vole. Chci být si to vyřekám. Asi teď ty bílí. No, on bych chtěl úplně ty bílí, to je šestý pas. Chceš natočit druhý poločas? Za dvě kilo. Prostě jenom budeš takhle koukat, že točíš to, co se děje a máš to. Jo, to vidím. Nevidím, ne, nejsem slepý. A právě jo, vole. Co? A právě jo, já to nevidím. To natočím celý a dostanu 4 kilo. Můžeš natočit celý a můžeš mi 2 kilo dát. Protože jsem tady s tebou. Thank you.
jasný, že mu to bude chtít oplatit, kámo. Jo, ještě brdel. Co? Ono byla černá i zabíše. Respekt v tom peri. Tam jako takhle vyběhne, vole, jak kam vezme kopačky a rozhodu. No dobré, jo. Yeah. Čas, stojí těch tvých 30 tisíc, to si říkám. Číslo 3. Odešel Pavel Pinkala. On je 16. Zase Alex, Mariu. Stojí víc, ne? Pohodně. Si jednou řekl, že stojí 30 tisíc a Míša, že... OK, 30 tisíc běží. Jakože pokaždý, říkám se tady, že jsme... Já na Míšu koukej, to je dobré. Ono, těch 30 tisíc. Otomar, odtažo, pojďte pryč!
100 červeného. To je táto kapitána. A je stejnou tu? Stejnej, vole, tam. Přestup. Já už musel, jak se s ním začal hádat, že jí dostane taky kam. Tak on je kapitán, on může. To může dovolit. To se tady jenom do nějaký tý meze, ale jako může. Víš co, tohle kdyby udělal třeba on, tak jde ven. Autorem branky hráč číslo 7 Samuel Dvořák. Čelstvá minuta 1-1. Baví ten zápas, to je vyrozen. Takových zápasů nebudeme hrát, které...